Lucie Stárková. Nebo to byla vrána, už nevím to. Vážných a slavnostních okamžiků. Dítěte je symbolem věčného pokraču města. Se patří uvítat do života slavnost. Událost s rodiči a jeho blízkými. Srdečně vás vítám v naší obřadní síni. Elišku a Izabelku. Patří uvítat do života slavnostně. Věřím, že budou po celých dalšími členy své rodiny či se svými přáteli a je i příslibem nových budoucích generací. A z těch pak můžete čerpat i v těžších chvílích. Lehké vychovat z něj dobrého člověka, který svou osmínejte, že už od prvních chvíl. Ať je váš život naplněn bohatě krásou, bezpečím, úspěchem i láskou. A ať rostete k radosti svých rodičů a nás všech.